Tak dneska ten zápas pátek, krásný počasí, krásný přátelský prostředí v Lipčanech. Jsme říkali s Petrem, že jsme to tady dlouho nezažili, ne, dneska to byl takový ten zápas, takový ten pohodovej. A 3-0 jsme vyhráli, myslím, že jsme to kompletně od první minuty až na nějaký malý detaily jsme to asi kontrolovali, měli jsme balon furt v držení, furt jsme kombinovali a vytvářeli jsme si ty šance. Škoda, že jsme jich neproměnili ještě víc a říkám, dneska jsme tady zložně vyhráli. Od první minuty jsme prostě to měli pod kontrolou, si troufnu říct, a zasloužili jsme tady vyhráli. Jsem rád, že máme zpátky Patrika třeba, že naskočil dneska už na těch 20, 25 20 minutek. No, kompletně jsme se toho protočili, protože zítra nás čeká další důležitý zápas samozřejmě, kdy naše Bčko hraje v Červenici a tam to chceme taky zvládnout, takže jsme to s Petrem takhle protočili a říkám dneska dobrá práce a zasloužený vítězství. Díky, teď se držím, čau.